Okay, že já jsem u dalšího videa. Takže dnes si ze Pac-Man's Penis zbačet druhý pát a dneska jsem trochu jak si říct mnou Aro a je to Fluff Film Instrumentál vlastně toho celého filmu. Takže jdeme na to, dáme si joint. Tak si dáme po 16 lidí, to se jmenovat jo, tak to zrovna. No. Top movie. Your team differentiation. No, the list. Watch Tony. Oh, appreciate it. Choose your team. Your team the Friday. Foxy, to je říkaj vždycky ahoj, že Foxy? No já to trochu stojí dobu, jo? Tak. A je zase čím jsem to stoupil. Já bych můžu to říct.
Žabto, Foxy. Jakože... Dojdi, jo, to je to. Tady? Vykoupat ne, já nebudu říct. To? Proč nemu... Tepeš. Pouz. Proč nemu, že je na svou tepeš? Tak to je z dalšího videa zatím. Jus. Don't try, baby, it's all don't try. Tomorrow is a